že prý jako někdo do ní trefil. Já nevím, takhle jsem to slyšel. To je přesně. Ten kor se střelil, tak má rozbitý pravý bok. No jak se to stalo? Mě říkal, že šli nějak čelně. Někde v obránce, že by se měl v této pozici pohybovat někde tady a tenhle ten by měl lídat peky tady. Teď se stane, že ten puk máme pod naší kontrolou. V momentu, kdy ten puk máme pod naší kontrolou, tak tenhle hráč už nemusí hlídat bránu. Ale hned se staví do téhle pozice, nebo se staví do téhle pozice na rozehrávku za bránu, pokud je tady plno protihráčů, ať jsme přenesli. A teď jsem přemýšlel, my jsme vždycky dělali ty najíždění ty pytle. V tu chvíli tenhle ten hráč, když vidí, že máme puk pod kontrolou, tak se vyprde na nějakýho beka a sjíždí si tenhle ten pytel, že jo? Do toho půlkruhu pozadu sjíždí si a tenhle ten. Tak příjezd do Detvy. Ale... Tak jaká byla cesta? Super. Jo. O čem jste se bavili v autobuse? Hokejová teorie a o ženských. Máš slova? To ještě tady neviděli. No. Víš, ty vole, pro více biatlon, jestli ty Co to je? A on Slávě Praha, že přijela. Tak to se zítra při pozdravu. Slávy a Praha. Kdo přijel? Slávě Praha, to se přijdem podívat, vole. Vole, Čoupeckou si známe i na Slovensku, kde jo? Ano, já jsem si nás přijel akorát. Neděláš,